V rámci společného projektu Spoznávajme aktivně a společně příhraničné regiony, obec Tvrdonice a slovenské město Kbely v posledních měsících významně renovovali hned několik stěžejních míst. Se starostou Tvrdonic Zdeňkem Tesaříkem jsme se sešli hned dvakrát, a to v září, když byl projekt na začátku, a pak v prosinci, aby nám zhrnul výsledky. Stojíme na hranici Tvrdonického území a Polesí lesů České republiky a rozhodli jsme se v rámci projektu Evropské unie Interregu mezi Českem a Slovenskou republikou udělat společný projekt s městem Kbely a obec Tvrdonice. Spoznávajme aktivně a společné příhraničné regiony, opravit tuto část vozovky a sochy, které jsou uvnitř obce. Město Kbely vybudovalo cyklostezku kolem Adamovských jezer a obec Tvrdonice v rámci dotací opravila cestu od Kyjovky po Forotu a vybudovala odpočívadlo pro cyklisty. Stojíme v části, která je opravdu, dá se říct, v havarijním stavu, část této vozovky, a naši občané po ní nejenom chodí, ale jezdí i na kolech, jak na rekreaci, tak na turistické trasy směrem k Moravě, takže ona je, jak uvidíte, později dost v dezolátním stavu, takže jsme se rozhodli v rámci toho projektu ji rekonstruovat. Poté jsme se přesunuli do centra obce, kde v rámci projektu došlo k rekonstrukci několika soch. Nacházíme se uprostřed obce a stojíme před pomníkem osvobození, který chceme opravit v rámci projektu přeshraniční spolupráce s městem Kbely. Částečně už je vidět, že se tady nějaké úpravy začaly dělat a doufám, že to bude opraveno tak, jako by to bylo úplně v původním novém stavu. Nacházíme se u té hlavní části opravy a rekonstrukce soch. Je to zhruba kolem 260 tisíc a toto je, bych řekl, že je i ta nejnáročnější část, co se týká těch fyzických oprav, tady ten pomník osvobození. Pak jsou to kříže, jedná se o další dva kříže, které budou opravovány, ale tam, protože to je z jiných materiálů, tak to nebude ani snad časově a doufáme ani finančně tak náročné. Po druhé jsme se starostou Tvrdonic sešli v prosinci, kdy už byl projekt kompletně hotový. Vzhledem k tomu, že jsou to restaurační práce, že ani ne tak kamenické, jak spíš restaurace tady toho pískovce, tak to trvalo zhruba půl roku, než se všechno dalo, dá se říct, do toho úplně původního stavu, tak jak když to sem bylo instalováno. A kdo opravu prováděl? Bylo to rozdělené na více etap, protože byl tam samozřejmě generální partner, ale ten dělal spíš ty stavební věci a tady tohle se museli najat na to zvlášť jako restauratéři. Celkově akce nejenom tady toho pomníku zhruba kolem 1,5 milionu korun. Opravovali jsme ještě cyklo odpočívadla a další kříže v obci. Cílem projektu je zvýšení atraktivity kulturního a přírodního dědictví a tím pádem obohacení cestovního ruchu v tomto přeshraničním regionu.